jste byla venku na lavičce, vy přišli chalani, otevřel se. Ne, poprvé to bylo v popelnici. Natáčel to nějaký malý kluk. Aha, takže bezdomovcem, jo? Ne, jsem klukem. Ten bydlel pod mostem, ale nebyl bezdomový, když šel ten most. A tak vlastně byl podmosták, že jo? A vlastně to dal popelnice, takže podmosták je popelnička. Který má rád písničky, že jo? Jo. A promyslný písničky, že jo? To je přesně. Určitě se ptáš, jak to vím, no. To znám, ne? Ne. To je erotický magazín, ne? Ty taky porno, víš? Ne, já jsem jenom redaktorka v porno magazínu, víš, ale tak o tom mám velkou páru, protože to neznám. Že jo, režisérko. Počkejte, jo. A kolik letech jsou ti popelnici? Už od 13, já jsem na to šla rychle, ale nikomu to neříkejte, že to bylo takhle brzo. Ne, to se pouští jenom v rádiu, v televizních novinách. Tak to jo. Prosím tě, tam dělají ty prvňáci, tak je to jedno, ne? No, že je jo. už velký věk, že už si vyspělá, že jo, vyzrála. Já jsem měla 15. Takže vidíte, 15 už je ten nejlepší pornomista na celém světě. Natočila přes 200 filmů s erotickým námětem, prostě luxus, chlapě, prostě. Já vím! Prostě naše, má prostě lolitka naše, prostě, prostě úplně úžasná. Já si šátnout nebudu. Co to? Nová plastika, šáhni si ne! Musím se šátnout, jak to, skoro, že to nevidíte, no. Ona to vidí. No a... V televizi to uvidí. Viděla jsem mě. Jasně, já mám prachu jako šupek, to už to můžu dělat na normální posteli. Takže jste si To pořídila. je luxus. Takže jste si pořídila novou posteli. No. Na splátky, že ano? Ne, na splátky ne, celý pokoj je obložený madracem a když to rozjedu, tak nevím kdy přestat. Aha, takže třeba končíte na stropě. No. V nějakým bulváru, že přeč jste vypadla přitom z okna, že to je Jo. Vibrátor, je to pravda. Jo, proto tam mám tu síť. Jo, to jste si Tím pořídila na no. Aha, No. tak to je dobrý, takže naše skvělá ponovina, Na která si to neviděla, trampolínách. bydlí v takový díře, no, dobré. Na trampolínách je to nejlepší, to No, jde. to už konečně Hop to nahoru, hop dolů. hopsem, to znám. No jasný, šupsam, šupsam. A zkoušeli jste to třeba v autě, starý, ne? Ale třeba někdo to dělal na klepadle, víte to, my jsme tam hráli, No. my jsme tam tenkrát hráli na opice, já jsem spadla, no moje, už jsem se nebyla fakt normálně. No. Protože jsem mu říkala, jako, že sám víte, a vy do toho šli, takže... No ale to nikoho nezajímá, to je zajímá všechny. Ale já jsem to taky důležitá, víte, dialog, ne, to není monolog. No a tak nám něco řekni o sobě, kolik ti je, velikost poprsí, velikost... Spíše, Největší paní cena reportérko. všechno. spíše roztažnost obnaží. Ano, roztažené obnažení, na maximum, vyjde se vám No. No. A co tam Ten Pepík je můj tam? to zkoumal. Úplně luxus. že se tam myslel celý, jo, takže to bylo jako tom Jo, typu, že jo, to jsme mohli do hola, aby mě to nalezalo. No by bylo příjemnější, ne? Můžeme teď vyhlásit nové vibrátory s vašima vlasama. Ale vy No. máte krátký vlasy, to je škoda, že nemůžeme ostříhat, no a tady by to šlo takhle, víte co? Jenom takový kosičky. tam ty bodlinky, tak no, takové kosičky, to můžu vysímení, musím to zkusit, a po konec vysílání, že jo, to zkusím na oběd, že jo, nebo poslouchej, režisérko, vy diváci, promiňte, to zkusit, ale pes máš to ráda, co tam. Jo, tady musím otázka. Vždycky projede a vyčistí to jako. S penou nebo s cuklem? To je mi jedno. To je jedno, že jo. No, že jo. A vy jste bisexuálka, nebo normálně hetero? Všechno beru. Bezdomovce, cikány, Rusy. Já nejsem takový to... A co na děti? To odsuzuju. Jo, pedofilka jste? No to nemůžu říct, když to vysíláme. No, vy jste říkal takových věcí. No, takže pedofilka nevíme to, takže to zjistíme, že jsem... No jasný, že jo, ale... Podívat, ale...